Vítám vás u dalšího videa, dneska tady máme zase klasicky Brawl Stars a dneska si nakoupíme special offerku. Jak můžete vidět za mnou, zase jsem přestavoval pokoj, zase jsem si s tím hrál, zase jsem u toho strávil asi 6-7 hodin a prakticky vy nevidíte žádný rozdíl, ale já jsem teďka spokojený, protože se můžu odsunout trošku dál a vy pak nemusíte do komentářů psát, že na videu nevidíte vůbec nic jiného než jenom můj ksicht, jo, protože já jsem byl do teďka zvyklý točit nějak takhle. Ještě předtím si sebereme 18 free coinů, nic dalšího zajímavého tady nevidím a naše special offerka nese název Level 50 Pack a obsahuje 100 gemů, 2000 coinů a 2 megaboxy. A to všechno za 249 korun, což je hrozný, vy to nedělejte, vy pravděpodobně nenatáčíte v Brawl Stars, vy to nedělejte, vy nebuďte tak hloupí. Ty peníze, co jste dostali od babičky a dědy na prázdniny, využijte trošku líp, jo, než nakupováním oferek do Brawl Stars. A pak je tady 900 token doubleru za 29 gemů. No tak to chci hnedka, jsem s tím, samozřejmě. Co? Proč mi neběží zvuk? Já jsem... To je tak boží. Jasně, takhle se ten zvuk bude nahrávat úplně nejlíp, že jo? Ty vole, no já jsem šikovnej. Hele. Už to naskakuje, dobrý, tak třeba tyhle věci jsem si mohl všimnout až na konci videa, to by byla rozhodně větší sranda potom. OK, máme tady teda ten level 50 pack, jdu ho právě teďka koupit. Probíhá zpracování, už se mi to tam točí. Platba byla úspěšná. Ne, teď není správný čas, Leo, ne. Nepište mi. 100 gemů je mejch, 2000 coinů je mejch. A máme tady ještě ty dva megaboxy. Doufám, že je dobře využiju. A doufám, že mi padne něco úplně úžasného, protože já si fakt přeju toho Leona a vím, že vy byste mě úplně nenáviděli, kdyby mě teďka padnul. Jdeme na to. Je tam 5 zbývajících itemů, což znamená, že tam nový brawler nebude. To je bohužel takový spoiler, který jsem se dozvěděl už před pár měsícema a zkazilo mi to veškerý otevírání megačestek. Megaboxu. Tak jako tak, megabox už jsem žádný strašně dlouho neotvíral, už se ani nepamatuju, co v něm padá za parádní věci. Ale hned takhle za začátku tady máme 293 coinů, 8 powerpointů na Penny, 21 powerpointů na Jessie, 22 powerpointů na Gina, 28 powerpointů na Nitu, 55 powerpointů na Daryla, a jeden event ticket. Někdo jste mi v komentářích psali pod jedno z minulých videí, kde jsem použil 100 tiketů v Roboramblu, tak jste mi psali: no jo, ale ty si všechny ty tikety kupuješ, to je pak lehký, že jo? Ne, já jsem si nekoupil ani jeden tiket, já jsem prostě dělal openingy, jo? A ty tikety jsem sbíral fakt dlouho, můžete ten postup vidět na mých předešlých videích. Druhý megabox je tady a v něm je 225 coinů, opět žádný nový brawler, bohužel už jsem to vyspoileroval, 10x Shelly, 22x Jean, 23x Dynamike, jak tomu říkáte vy? 25x Carl, 27x Barley. A dva bonusové itemy, takže dva event tikety. A teď jako mohly by to být gemy, ale asi bych měl větší radost z token doubleru. Yes, 200 token doubleru, parádní. S těma dalšíma 900 token doubleru, co jsem teďka koupil, bych jich měl mít 1100. Nevím, kde to zjistím, budu doufat, že tam jsou. A rovnou si otevřeme i tady těch 15 čestek, co tu mám. Upřímně jsem přemýšlel, na jaký speciální moment si je budu šetřit, ale když už tady dneska děláme ten opening a nic mi z megaboxu nepadlo, tak doufám, že se mi zvýšila trošku šance do těchhle malinkých brawlboxů. Je jich tady 15. Budu dát úplně za všechno a vidím, že mám hodně coinů, tak rovnou i něco upgradeneme. První Brawl Box, ani to zase nebudu komentovat, je jich sice málo, ale jen to tak jako rychle proklikám. 17, tady to taky nic. Taky nic. Ještě 10, taky nic. Taky nic, ale jak vidíte, ty event tickety skáčou, jo? Teďka už jsem jich prostě za dnešní video dostal 6. A nebo 5, jo, ale jako fakt není to úplně těžký si jich nazbírat 140, když to hrajete nějakou tu dobu. Daryl, Rosa, taky nic. Jsem zklamaný. Even tikety. Samozřejmě, co by se dalo čekat od 15 čestek, když jsem dělal opening se 115 čestkama, tak tam ta šance byla hodně vysoká, že mi něco padne. Ale tak tady je to tak. Já tak doufám, že to zakřiknu a že mi teďka padne úplně něco hrozně bombového, jo, ale furt ne a ne, 3 gemy, to je hezký.
A 200 token doubleru nakonec, poslední čestce. To je pěkný, to se hodí. Máme 1300 token doubleru, což už znamená 13 čestek. To je hodně pěkný, jo. A máme 3341 coinů, s tím se dá taky hodně dobře pracovat. Takže když se kouknu do svého brawl listu, do svého brawl seznamu, tak tady máme Barleyho, kterýho chci už delší dobu dát na osmičku. Vítej v týmu. Rosa může jít na pětku. Klidně. Karl může jít na sedmičku, nesnáším tě, ale coinu mám hodně, tak tě taky upgradenu, aby se neřeklo. Jean může jít na čtyřku. A poslední Daryl. Daryl může jít na osmičku. Dobře, aby se neřeklo, upgradenu i jeho, aby mu to nebylo líto. 800 coinů v tahu. Momentálně jsem konečně vymaxovaný. Mám upgradenutý všechno, co upgradeovat jde. Za chvilku půjde i Bulek, tak koukám. Kdyby byl teďka v shopu, tak... Tak ho koupím, mám pocit, že jsem ho tam zahlí, to je kebuli, nezahlí. Token doubleru mám opravdu 1300, je to tady vidět v shopu. Což je velká paráda, pak si tady ještě, toho tyka tady ještě nechám na nějaký trošku jiný video, ale já si můžu se... Hej, já chci těch 20, bože, my nemůžeme přeskakovat odměny v Brawl Stars, to jsem nevěděl, jo, že to nemůžu udělat. Tak jo, tak sebereme tyka, je to na video přece jenom, já jsem se těšil, až to tady před váma odkliknu a... Přece jenom v dnešním videu byl nějaký nový brawler, jo? Kdybych byl hodně velká svině, tak to můžu dát ještě na miniaturu. Nebudu přehánět, jo? Sebereme si tady těch 25 powerpointů, dáme je Bullovi, protože Bulla teďka hodně hrajou, což je jedna z obrovských zase novinek a posunů na mém účtu. Bulla teda dáme rovnou na osmičku, 3000 coinů jsou pryč. Výborně. A když se podíváme na můj profil, tak můžeme vidět, že mám 4224 pohárků. Což když bylo poslední video, já se tady jakhle popřu vozeď, tak jste mi psali, no ale Ogi, ty se za poslední tak dva měsíce vůbec neposunul, ty se furt prdelíš na těch 3600 pohárech. A byla to pravda, já jsem prostě nějak nehnal ty poháry, já jsem si dal úplně na pohodu. Ale od té chvíle, co přišel tady ten úžasný update, ve kterém zjednodušili získávání pohárků, tím způsobem, že za první místo v showdownu vás odmění 10 pohárkama, tak jsem si řekl OK, začal jsem to brát fakt vážně. A jak můžete vidět, Bulla mám na 18, pokud se nepletu, ano, Rika na 16, Spike na 15, Shellynu na 15 a mám 4224 pohárků. Já jsem se opravdu za pár dní hraní posunul o nějakých 500-600 pohárků, což jasně, četl jsem si komentáře od vás, vím, že jsou mezi váma blázni, co mi tam psali, no já jsem si takhle jak Brawl Stars jednou sedl od rána do večera a nahrál jsem tam 600 pohárků. Takovýhle blázen nejsem, jo, já jsem to hrál v průběhu pár dní, ale i na tenhle výkon jsem pyšnej, konečně jsem se nějakým způsobem posunul. Tyka mám teďka ve sbírce a přemýšlím, jestli si s ním zahraju, nebo jestli to nechám na příští video, ale video o Tykovi nechám spíš nikdy na příště. Teďka si vezmu tohohle Bulla, který už se úplně těší, až ho posunu na 19. A když se koukneme na Battlelog, jak se mi dařilo, když jsem nehrál před kamerou, což je vždycky lepší, tak tady máme rank 3, 2, 8, 1, 3... 9, 4, 6, 4, 6, 3, 3, 7, 9, 1, 1, 3, jo, jako 1. Jsou tam i takový ty horší místa, 8, 9, 10 jsem tam snad neviděl, možná jednu jsem ji přečet, nejsem si jistý, ale těch prvních místů taky pár je. A s Bullem mě to baví opravdu hodně, je tam, teďka teda se hrála mapa, která byla dost přebulovaná. Já doufám, že v téhle mapě, která se jmenuje Heretic, mám se řekl Heretic Blocks, neobjeví tolik bulů. Každopádně to jdeme zkusit, zapínáme solo showdown a uvidíme, jestli se v dnešním videu posunu nějakým způsobem pohárkama nahoru. Shelly versus Bull, to je úplně nejhorší fight, jaký může být. Věřte tomu nebo ne, ale Shelly zabije Bulla úplně s klidem, protože Shelly má oproti Bullovi úplně úžasnou superabilitku. A jediná možnost, jak dokáže Bull zabít Shelly, je na úplně centimetrovou vzdálenost, protože Shelly má větší range než Bull a Shelly dokáže Bulla úplně neskutečně týrat, když na sebe útočí z větší vzdálenosti. Co je tohle za výměnu, bože, chlape, bojuj trošku. Můžeme se steamovat, co ty na to? Budem kámoši? Fajn, kašleš na mě. Dobře, tak nebudem kámoši. Jo, ty čekáš, až vylezu, jo? Jdu do háju. Chtěl jsem říct do hajzlu. 390! To bylo úplně v okousek, ještě jsem klikal na tu superabilitku, abych ho zabil, bohužel. 6. místo, minus 1 pohárek. Budem kámoši? Okej. Okay. Ty se tváříš kamarádsky, ten Crow už se tak kamarádsky netváří, takže o Crowa se postarám snad, když na něj takhle naběhnu tudy.
minimálně ho tady zatlačím. Šelino, běž dole. Proč je tady tolik lidí? Proč? Je na jednom místě, fakt kolem mě prostě pět dalších brolerů. Já o to nestojím, o tuhle společnost. Děkuju. Primo se chce kamarádit, nevím, jestli to bylo na mě, ale zatočím si klidně. On se kamarádí s tím Krojem, všichni budeme kamarádi, jasně, mě to nevadí, já jsem určitě za dobrý vztahy. Cože, jak se sem dostal? Výborně, proč se nezabít na jednou? Úplně skvělý nápad, ty vole, fakt. Jsi tohle fakt picnu, ty vole. Co to je zase za matchmaking? Proč je nás tady fakt 8 bulů a zbytek dvě šeliny? Já fakt mám pravdu prostě, je to tak? Ale ty jsi byl teďka dost low. Piper, konečně jiný brawler. Pojď, budem šikanovat toho bula, Piper, spolu. Pojď, já ti ukážu, kde je, ty ho zastřelíš. Ne? A teď na ní buffnu, koukejte, buff. To jsem myslel, že ji stihnu zabít teda. Yes! Wow, s bulem jsem zabil Piper a jsem na to fakt pyšnej, no tak to je hrozný. Ne, teď dostávám se v očili na zadek. Wow, poperte se tam, pojď, nebo já tě zabiju, co? Frajere, yes, zabiju tě a teď jsem úplně v háji, dobrý. Šestý power cube. Yes, konečně se to zase otočilo, konečně se mi začíná trošku dařit. Schovám se tady, počkám, jestli sem někdo nenaběhne. Je tu jeden bull, ten má 4 power cuby, na toho šanci mám a pak tu bude určitě někde Shelly. Ne, další bull, fajn. Tak jo. Jednoduchý jako facka, musíte si prostě počkat, dobře to naplánovat. První místo je tady, konečně, sakra. Jsem se fakt bál, že se na tom videu nepředvedu. Dáme tady ještě jednu hru, zkusím být stejně tak opatrný a stejně tak šikovný a uvidíme, jestli se mi bude dařit. Střed vypadá strašně neobydleně. Je tady jenom Leon. Ten utek. Výborně. Takže mi tady ty čestky přenechal, což znamená čtvrtý power cube pro mě. To je hodně slušný začátek. A já tady asi počkám. Prostě až někdo přijde, až někdo dorazí na návštěvu, protože se mi na nějaký úplně cesty vydávat nechce. Mám si tu pěkně. Daryl tady běží, celý posraný, až za ušima. Co, fešáku? Pátý parokyp pro mě. Proběh tady další bull. Vím, že tady je ještě jeden směrem takhle, takže se tady potkají podle mě. Dole. Nepotkali. Leon je tady, ale ten má ready super abilitku. Podle mě se zneviditelní. Nepoužili, teď ji použije. Není možný, abys to šetřil. Na co čekáš, kamaráde? Na co čekáš? Na to, až si vezmu tvoje parokyby? To je sedmý parokyp pro mě. Běhá tady bull, který je úplně low. A pak je tady ještě někdo třetí. A mám pocit, že to bude další bull. Takže teď se budu fakt soustředit. Je to Shelina, která jde na smrt. Ten bull tam na ní skočí, ten ji úplně zavalí. A já počkám, až se ty dva začnou prát, protože o sobě ví a já tam vlítnu jako třetí a vyhraju to. To je můj plán. Dochází čas a začíná mě volizovat paty zóna, ale já tady počkám prostě. Teď jsem se ukázal té Shelině, ale ona je tady skrytá. A oni se budou prát, samozřejmě, že se budou prát a nechají mi to krásný první místo, o který jsem se od začátku tak moc snažil. A dostali jsme se až ke konci dnešního videa. Doufám, že se vám dnešní video líbilo. Doufám, že jste ho dokoukali bez přetáčení. Pokud jo, tak mi rozhodně nezapomeňte dát like, můžete mi přihlásit odběr, pokud ještě nemáte. Můžete si zakoupit můj merch, což jsem zapomněl zmínit na začátku. Schválně, jestli jste z toho všimli, protože to se mi nikdy nestává, že bych zapomněl zmiňovat takovýhle věci. Takže vás ještě jednou prosím, dejte mi like pod tohle video, přihlašte mi odběr, pokud mě ještě neodebíráte. A můžete se podívat do prvního odkazu do popisku, kde najdete můj merch. A pokud se vám nebude chtít tam, tak ho najdete tady nahoře na kartě. Já se na vás těším u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj.